Tak, je zase tolik, kolik je a je čtvrtek, takže já vás tady přivítám, buď to online, anebo potom ze záznamu a děkuju za to zhlídnutí. Dneska to bude takový trošičku další téma, jelikož je to téma takový, že já jsem chlap a myslím si, že bych to úplně dobře nevysvětlil, tak jsem si pozval na pomoc Katku, aby mi potom pomohla s těma produktama, který vlastně vám představí. Já vám řeknu vlastně takové ty techničtější věci a Katka vám představí produkty vlastně naší společnosti. Dneska to téma je dekorativní kosmetika a můžeme jít teda na to. Maminky se určitě nemusí bát a mohou být klidný, že jejich dcery používají produkty, které je nejen dělají krásné, ale také jsou bezpečné a šetrné vlastně pro jejich pokožku. Navíc díky široké škále produktů, jako jsou rtěnky, oční stíny, pudry, si mladé slečny mohou vybrat to, co jim nejvíce vyhovuje. Právě toto bude tvořit základ dnešního povídání. A já doufám, že patříte mezi tyhle ty klidné maminky. Ono totiž již déle než 20 let se vědci obávají zdravotních dopadů chemických látek používaných v kosmetice. Opět to bude podle vědeckých studií. Jak vědci začali zjišťovat, že lidé, dokonce i děti a ještě nenarozené děti, obsahují v těle stovky chemikálií, začali se ptát, odkud se tyto chemikálie berou. Jedním ze zdrojů, se kterým přicházíme denně do styku, jsou kosmetické přípravky. Jsou typickým příkladem, jež ukazuje, jak jsme denně vystaveni působení chemikálií, jak obtížné je stanovit, které z nich mohou být škodlivé pro naše zdraví a jak těžké je takovým rizikům se bránit. Do kosmetických přípravků se přidávají syntetické chemikálie používané jako konzervační činidla, antibakteriální činidla, barviva, vonné látky pro usmrcení bakterií anebo pro prodloužení skladovatelnosti těch přípravků. Jiné se přidávají pro dosažení lepší vůně a vzhledu. Tyto látky mohou být toxické. Můžou být natolik toxické, že v pozdějším věku toho dítěte, už třeba jako dospělí, můžou působit tyhle ty látky jako karcinogeny a můžou být příčinou toho, že se u člověka rozvine i nejhorší choroba, kterou znám, a tím je rakovina. Jaké druhy rizik sebou mohou nést chemické sloučeniny v kosmetických přípravcích? Kosmetické přípravky se obecně vyrábí ze stovek chemických látek a směsí látek, přičemž mnohé z nich jsou uváděny ve složení výrobku. Ale některé, a to výrobce ani nemá vlastně v povinnost, tam uvedeny nejsou. Těmito chemikáliemi mohou být i látky patřící mezi karcinogeny, mutageny a látky toxické pro reprodukci. Endokrinní disruptory, alergeny a dokonce i těžké kovy, které jsou vlastně nejsilnějším neurotoxinem. Další rizika mohou způsobovat nanomateriály, jejichž rozsah používání v kosmetických přípravcích se zvyšuje zejména v přípravcích na ochranu proti slunci. A konečně některé chemické látky mají senzibilizační účinky, které způsobují kožní problémy, jako jsou ekzemy anebo třeba astma. Jelikož většina kosmetických přípravků se nanáší přímo na kůži, dermatologové u nich v prvé řadě testují příznivé nebo spíš nepříznivé účinky na kůži. Ale chemikálie aplikované na kůži v oblasti úst nebo vlastně celého obličeje se vstřebávají přímo do krve. A tyhle ty toxické chemikálie, které se dostanou do našeho těla, způsobují alergie nebo ekzemy. Kromě toho se však na kratší nebo delší dobu ukládají v lidských tkáních a později mohou přispět ke vzniku právě ty vzpomínané rakoviny, způsobovat různé komplikace těhotným ženám a jejich dětem. Mohou narušovat působení hormonů a způsobovat abnormality už u vývoje dětí v bříšku. Zejména znepokojivé jsou chemické látky řazené mezi ty endokrinní disruptory, které jsem jmenoval, který narušují vlastně funkci endokrinního systému a mají nepříznivé účinky na lidské zdraví. Mohou ovlivňovat endokrinní systém tak, že narušují syntézu, sekreci, transport, metabolismus,
vazebné účinky nebo vylučování přirozených hormonů přítomných v krvi, které jsou zodpovědná za homeostázu, reprodukci a proces vývoje u dítěte. Vědci dokázali, že vystavení těmhletěm endokrinním disruptorům může vést mnohem později v životě ke vzniku řady zdravotních problémů, včetně poruch učení, ADHD, milé maminky, astmatu, neplodosti, rakoviny prsu, rakoviny prostaty, ale i třeba Alzheimerovy nebo Parkinsonovy choroby. Za velmi vážný riziko jsou považovány také karcinogeny. Kosmetický průmysl ale udělal velký pokrok v poslední době v tom, že nejsilnější karcinogeny se již do kosmetických přípravků nedávají. Kteří lidé jsou asi nejvíce ohroženi? Na tohle se já se trošku napiju, protože to, co jsem zjistil ve studiích, je docela alarmující. Průměrná žena, milé dámy, používá denně 9 až 12 kosmetických výrobků, zatímco průměrný muž jich užívá zhruba 6 a děti pochopitelně méně. Uvědomte si, když budete i na té devítce, tak je to 9krát mnoho chemických látek, které udělají na vašem obličeji. Chemický koktejl, který se vám krásně vstřebá do kůže a přes kůži do krve. Mladý vyvíjející se organismus je samozřejmě zranitelnější působením toxických chemických látek než organismus dospělých. Je tudíž jasné, že nejopatrněji nebo nejopatrnější je potřeba být u mladých žen ve věku, kdy mají děti, u kojících matek a malých dětí. V krvi těhotných žen jsou v koncentracích, které vzbuzují obavy, přítomné například vtaláty, zejména pokud se tyto kontaminující látky berou v úvahu v souhrně. Kosmetické přípravky nejsou jediným zdrojem expozice vtalátů. My ho totiž vzdechujeme kdykoliv jsme doma nebo venku. Vtaláty se uvolňují z výrobku změkčeného PVC v našem okolí, jsou třeba ve sprchovém závěsu, v nábytku, v elektrických kabelech a tak dále. Vtaláty a jiné chemikálie používané v kosmetických přípravcích jsou přítomné i v potravinách jako přísady, barviva nebo konzervační činidla. Takže chce to číst opravdu ty polepky, co jsou na všem vlastně. Tyto chemické látky mohou procházet i placentou a mohou rovněž kontaminovat mateřské mléko, narušují normální vývoj plodu a malých dětí. Takže to znamená, že si vezmete řasenku a ona se vám přes krev dostane do placenty a poškodí vaše dítě nenarozený. Vědecké studie dokázaly nebo dokládají, že plod a malé děti jsou nejcitlivější během krátkých období, takzvaných těch citlivých období, kdy toxiny způsobují nezvratné poškození vývoje lidských orgánů. Těhotné ženy a ženy, které o těhotenství uvažují, by měly být maximálně opatrné při používání kosmetických výrobků, jelikož ty mohou v budoucnosti způsobit zdravotní problémy jejich dětí, protože když se dítě potom narodí, je i nadále citlivé na endokrinní disruptory a další toxické látky v kosmetických přípravcích a přípravcích pro péči o tělo. Děti jsou obzvláště zranitelné chemickými toxiny jednak v důsledku toho, že jejich expozice je neúměrně vysoká a jednak v důsledku jejich přirozeného biologického růstu a vývoje. Expozice v dětství může mít expozice. Když je vystavíte těm produktům v dětství, může mít rovněž dlouhodobé důsledky až do dospělosti. Víte sami, že je spousta lidí, kteří nemůžou mít děti, mají v mladém věku rakovinu, ekzemy různý, vyrážky, různé nemoci kůže, psoriázu. Je toho strašně moc. Například vyvíjející se mozek je během citlivých období obzvláště citlivý k trvalému poškození v důsledku vystavení účinku toxických látek v životním prostředí. Takže to není jenom z kosmetiky, ale ono nás to obklopuje a proto je důležitý si říct asi stop prostě a začít používat něco, co vám to trošičku vynahradí. Konečně se má za to, že významné riziko představují toxické sloučeniny v kosmetických přípravcích,
pro mládež, a to teda zejména dívkám. Jsou vystaveny nejvíc jsou dívky, samozřejmě kluci se moc nemalujou. Během tohoto období citlivého na působení toxických látek, oni totiž dospívající dívky obvykle experimentují. Experimentují s velkým počtem a širokým spektrem výrobků pro tělo a péči o tělo. Dospívající, aniž by si to uvědomovali, tak mohou přicházet do styku s vyšším množstvím složek kosmetických přípravků, které mohou mít vliv na zdraví v době, kdy jejich tělo je citlivější nebo hodně citlivý na poškození chemikáliemi. První výzkumy provedené v této oblasti svědčí o tom, že dospívající mohou být obzvláštně citliví na vystavení účinkům chemikálií narušujících hormonální systém vzhledem ke složení hormonálních signálů, které řídí vlastně ten rychlý růst a vývoj rozmnožovací soustavy mozku, kostí, krve, imunitního systému v průběhu dospívání. Tak jsem nás trošku postrašil. Co s tím teďka? Například dekorativní kosmetika od společnosti Greenway Global, konkrétně řada Foet, je navržená s důrazem na krásu a přirozenost. Všechny produkty jsou vyráběny v předních evropských firmách a splňují vysoké standardy kvality. Tato kosmetika Foet je vhodná nejen pro zralé ženy, ale i pro mladé slečny, které se teprve učí líčit a vlastně zkoušejí na sobě, experimentují. Tak proč jim to nedopřát? Produkty jsou vyrobeny z přírodních ingrediencí, což znamená, že jsou šetrné k pokožce a minimalizují tak riziko podráždění nebo poškození vlastně té slečny. Navíc splňují přísné evropské standardy kvality, což zajišťuje jejich bezpečnost a účinnost. Ono totiž v posledních několika letech bylo staženo ohromné množství kosmetik pro denní spotřebu, a to i od známých značek. Nebudu jmenovat všechny ty věci, protože jich je tady celá řada, ale mezi ty škodlivé výrobky, které byly staženy vlastně z obchodů, byly třeba parfémy pro ženy i muže, pěnová tužidla na vlasy, nehty na vlasy, laky na vlasy, sprchové gely, tělový krémy, deodoranty, řasenky, rtěnky, tekutá mýdla, šampony a další kosmetika. Ale bohužel od známých značek, které jsou tady desítky let, některé i stovky, jako je například Garnier, Borotalco, Palmolive, Adidas, DAF, Schwarzkopf, ale dokonce i Yves Saint Laurent. Ono to jde i jinak. Asi se teďka zeptáte, jak, já vám na to neodpovím, protože jsem chlap a nemaluju se, ale mám tady jednu krásnou mladou paní, kterou jsem si dneska na pomoc pozval, Katarínu, která vám teď několik výrobků, které vaše dcery mohou vlastně používat bez obav, představí. Takže teďka předávám slovo Katce a já se zase přihlásím později. Ďakujem, bolo to veľmi, veľmi informatívne. Ďakujem, Jarek, to ma nepoznáte, ja som Katarína Ferenčík. Túto kozmetiku používam už pár rokov, by som povedala 4 roky minimálne, ostatné výrobky takisto už skoro 5, ktoré Greenway ponúka. A keďže už Jarek nám povedal o tej škodlivosti, tak som veľmi, veľmi s veľkou radosťou privítala práve túto možnosť mať túto kozmetiku, používať kozmetiku Foet, ktorá je hlavne šetrná, nezávadná na naše zdravie. Takže ja už som prešla od tých známych svetových značiek, ktoré ani, aj ty si možno niektoré pomenoval, ale nie tie práve, ktoré som ja. A keďže som žila v Anglicku, tak pravda, že som si vždy myslela, že však tieto svetové značky sú aj veľmi kvalitné, lenže nebola som dostatočne uvedomila na to, aby som si pozrela zloženie. Keďže už teraz o tom viem, tak už by som sa k inej značke ani teda už by som ich nepoužívala. Tak a pritom cenovo boli ešte drahšie ako naše. Takže ja mám vlastne, používam veľa výrobkov z tohto Foet, takisto aj portfólio je dosť široké, ale tak my si len povieme o zopár výrobkoch, ktoré tu máme prichystané. Ako napríklad jeden je obľúbený, a toto nie je iba pre ženy, to je pre pánov, ktorí sa nemaľujú. Je to kokosový balzam na pery, na Delicious Coconut po anglicky, ktorý nielen, že teda, ako som povedala, že chráni pery pred popraskaním,
ale vďaka svojmu tomuto jemnému lesku sa dá použiť aj ako líčenka. Je, keď si dáte napríklad ženy, že si dajú rúž, tak návrh si môžu dať tento gel. A jedna základná zložka balzámu je Indopol gel a tá práve, že poskytuje túto jemnú textúru. A ďalej tam napríklad máme karnaubský vosk, to je prírodný vosk, ktorý chráni a hydratuje nám naše pery. No a pravda, že ešte aj prírodné oleje alebo estery, ktoré poskytujú dokonalú hydratáciu a ochranu pier. Ja keď si ho teraz nanesiem, toto sa nemusím báť, pretože je priehľadný, takže nebudem mať žiadny problém. Ako vidíte, no, je veľmi príjemný. Určite odporúčam a to hovorím nielen teda pre dámy, ale pre pánov a môžeme ho používať celoročne. Máme ochranu či už v lete, pred slniečkom, alebo v zime, keď nám vietor vyštipe peria, vysuší, je veľmi príjemný. Takže toto je jedna topka, ktorá je úplne že výborná, ktorú odporúčam pre všetky ženy aj mužov. Ak vám teda tento balzam nestačí a chcete si ešte na pery naniesť nejaký rúž, máme v ponuke matné, lesklé rúže, máme rozličné balzamy, sú tam naozaj už farebné balzamy, už je niekoľko. A to by bolo na ďalší Zoom. Neviem, koľko by sme mohli o tom dlho hovoriť. Ja vám len ukážem napríklad tento rúž, ako má farbu, ako sa aj dosť celkom, no leskne nie, je matný a vlastne ponúka nám túto bohatú a sítú farbu, taktiež dosť vydrží. A táto textúra sa aj tak rovnomerne nanáša na pery. A to by som si teraz netrafila asi, takže vám to takto len ukážem. A poskytuje takisto aj toto také krytie bez toho, aby spôsobila nejaký pocit sucha alebo napnutia. A naozaj aj dlho vydrží a zanecháva na perách taký pocit pohodlia bez efektu nejakej suchosti alebo napnutia. Prečo? Obsahuje takisto kukuričný škrob, ktorý nám práve tento matný povrch bez efektu a suchosti a napätia ponúka. Takisto rýžový škrob, a ten zaisťuje tento dokonalý matný povrch. No a takisto dimetikon a glycerikaprilát. To sú vyhľadzujúce oleje, ktoré vytvárajú na perách takú tú zamatovú ľahkosť a pocit pohodlia. Takže farby sú rozličné. Ja som teda vybrala len tento, ale je ich niekoľko, takže určite si každý môže vybrať. Okrem toho ešte máme ďalší matný rúž, či napríklad v takomto stave ako ceruska. Takže a potom sú aj ostatné, ale hovorím to, už by sme tu boli veľmi, veľmi dlho. Ďalšie produkty, ktoré som ja už skúšala, ale osobne používam iné farby. Máme, toto sú napríklad čierne cerusky. Ja si myslím, že to len kvôli tomu, lebo ja to až tak dobre neviem. Máme tieto cerusky, ktoré sú veľmi, veľmi kvalitné. Je tu jedna napríklad takáto, čo je Foiled Inkliner. Tá je lesklá. Je to na vytvorenie štýlového očného make-upu. Tá taká atramentová vložka vlastne je v dvoch variantoch, lesklá a čierna. A táto lesklá má, tak vlastne vydrží až 24 hodín, keď si ju nanesiete, nezmizne, a nerozmazáva sa a vydrží teda veľmi dlho. A je tým, že je plne ten štetec, ako vidíte, veľmi, veľmi tenký, tak sa dajú veľmi pekné, precízne linky urobiť. A druhú máme takúto matnú, kde vlastne vidíte, je to taký trojrozmerný koniec uh, tej štetiny, takže tá zase ponúka ušľachtilý tento matný povrch, si tú čiernu farbu. No a opäť je odolná, nevytvára stopy na očných viečkach. Takže to si môžete takisto vybrať. Veľmi, veľmi je obľúbená medzi mladými kočkami, alebo aj čo mám vlastne zákazníčky v Anglicku, tak si veľmi, veľmi, veľmi chvália.
Takže určite odporúčam aj tieto. A mladé, zvlášť kočky, si veľmi rádi malujú oči až také výrazne. A práve preto toto je fantastické, ako Irak spomínal, práve pre mladé dámy, pretože tam napríklad si kupujú takéto veci z vreckového a nechcú míňať veľa peňazí, ale neuvedomujú si, ako veľmi škodia tým. Takže práve my, rodičia, by sme sa mali o toto zaujímať, čo používajú. Takisto veľmi obľúbené medzi mladými je maskara, čo ja takisto používam. Máme rozličné, takisto či už vodoodolnú alebo na zväčšenie objemu myhalníc alebo teda na predĺženie dĺžky, ale však bez toho, aby nás tie myhalnice zaťažovalo. Takisto sú tam prírodné ingredience, ktoré zaistujú tento šetrnosť vlastne k našim očiam, ale aj pokožke, pretože pravda, že tu už máme priamo na očiach a čokoľvek sa dostáva vlastne aj do nášho tela práve cez oči. Takže napríklad tá senegalská akáciová guma, ktorá je tu ako jedna zo zložiek, tam má práve taký zmäkčujúci, taký upokojujúci a protizápalový účinok. Takisto ešte tam máme rýžový vosk. Ten chráni aj pred škodlivými účinkami ultrafialových lúčov, zjemňuje riasy, zlepšuje stav poškodených myhalníc. Kyselina palmitová, tá zase vyživuje a obnovuje riasy, alebo karnópsky vosk, ktorý vytvára na myhalniaciach ochranný film. Hej, ten zabraňuje zase poškodeniu a lámaniu. Akože to by si človek ani neuvedomil, že napríklad takéto niečo nám môže vlastne nielen nás skrášliť, ale aj pomôcť. Hej, tými myhalnicami ja vám takto ukážem, ja som ešte od rána, ja neviem, od nejakej 6 hodiny rána stále tú maskaru mám práve presne túto istú. Vidíte, už je použitá, neviem ako dlho. Takže ďalšia veľmi obľúbený produkt, ktorý vám ešte chcem predstaviť, je tento BB krém, ktorý je u mňa aj u veľa zákazníčiek veľmi obľúbený. Je to taký univerzálny kozmetický produkt a ten zase kombinuje funkcie základného make-upu aj extrémnej starostlivosti. A prečo? Je to aj ľahká ochrana, aj tým, že je tam aj krém, ten zase nám chráni pred slnkom s SPF až 20. A hydratácia je tu tiež dodržaná, tá udržuje zase pokožku, aj hydratovanou zaisťuje jemný lesk. Takisto nám spomaluje starnutie, takisto dokáže skryť nedostatky, ale aj zaistiť ten rovnomerný odteň. Ja vám ukážem prečo o chvíľku. A pravda, že je aj vhodná pre všetky typy pokožky, aj vrátanie citlivej. A to vám ukážem prečo. On je inak tento krém, keď ho nanesiete, je bledučky. Je úplne bledučky a on, ako ho vlastne začnete teraz neviem, či to vidno, ako ho začnete rozmazávať, tak on sa prispôsobí farbe našej pleti. Takže krásne prekrie a tým pôsobí veľmi prirodzene. Vidíte, ako tmavne. Pôsobí veľmi prirodzene. Viete, že nemusíte mať také tie oranžové, biele, tuto čiary, hej, že kde skončím vlastne, tak tu už aj skončím. A je veľmi príjemný tým, že je to vlastne to krém, hej, BB krém. Takže topka, pozrite si, ja som si to už vôbec ani nevidno, ale pritom prekrie akékoľvek nedostatky. Stačí maličké množstvo, aby sme si to rovnomerne rozmiestnili vlastne po tvári. Tie zložky, ktoré zabezpečujú toto prírodné zloženie a vôbec tento príjemný pocit, je napríklad shea butter, aj to máme bambucké maslo, potom slnečnicový olej, mandlový olej, kokosový olej, tam senegalská akáciová guma, šafrán a pravda, že kyselina hyaluronová, ktorá je naša kamoška pre ženy. Takže
Ja som používala osobne make-up, ktorý bol z tých svetových značiek veľmi drahý a mala som teda problém to vždy tak, no, nemala som problém toho vlastne nadniesť, ale musela som si urobiť práve že to, aby som nemala ten veľký skok a opäť už by som k nemu nešla potom, ako viem, aké, čo obsahujú. Takže opäť pre mladé dámy akéhokoľvek veku, akéhokoľvek. Ďalšiu vec, ktorú používam a ktorá je dosť taká výnimočná, čo som moc teda nevidela, sú naše očné tiene. Hej, to máme takto očné tiene, ktoré majú taký ten chladivý pocit. Ono, keď aj nanesiete, máme rozličné farby opäť. Je to vlastne takýto štýl, nie je to pudrovej farby. A je to vlastne taká kombinácia očného tieňa a takého tienenia a jemného krytia. A je to úplne taký láhodný, ľahký, príťažlivý taký nádych nad vašimi očami a obsahuje glycerín. Ten poskytuje dlhotrvajúcu hydratáciu a tento chladivý efekt, ktorý keď nanesiete, tak je pretože obsahuje až 40% vody, viac ako 40%. Hej, takže má taký chladivý, osviežujúci účinok. Vydrží veľmi dlho, až 9 hodín. A môžete si ho naniesť a nebude, ani vám nevybledne, nehrudkovie. A táto farba proste zostáva hladká, jednotná. Hej, bez toho, aby sa vytvorili hrudky. Máme rozličné farby. Toto je taký silky pink, aj rúžový. Ja skôr idem do takých tmavších farieb. Toto už neviem, či vlastne na konci vám ukážem takýto grafitový. Veľmi krásne. Oni sú také metalizové farby a veľmi štýlové, si myslím, veľmi, veľmi pekné. Môžete si vybrať, je tam toho naozaj dosť. Tu je napríklad taký bronzový a sa mi zdá, že sú štyri. Ešte máme nejaký béžový, keď ho nájdem. Takže naozaj si môžete vybrať zo širokej ponuky. Tento už sme mali. Áno, ešte tento. Že úplne krásne, nádherné sú. Už potom, keď si ho vlastne nanesiete aj spolu ja napríklad ešte používam aj takúto linku na oči. Táto je bronzová a opäť ona je na vodnej báze, neviem, či to vidíte teraz, tak spolu s kombináciou s týmito tieňmi pôsobia nádherne, krásne, luxusne. Takže naozaj si máte z čoho vybrať. Čo sa týka tých rúžov, napríklad opäť je tam veľké množstvo rozličných farieb. My tuto máme zase takú rúžovú, pravda, že aj červenú, tak tmavú, hroznovú. No môžete si vybrať. A teraz tie nové lesky, čo prišli, to o tom určite ešte urobíme ďalšie nejaké vysielanie, pretože to sú tie lesky a rozličné balzamy sú naozaj až, až revolučné. To, čo máme. A s tým prírodným zložením sú úplne dokonalé. Čo s tým teraz? Počas celého dňa, ako som spomínala, pravda, že nám to vydrží až 9 hodín. Teraz ideme večer, pravda, že si ideme naplácať zase nejakú ďalšiu chémiu na tváričku, lebo však s týmto nepôjdeme spať. No, keď vám vlastne takto si len prejdem, stále je to tam. Hej, a to už šucham. Počujete? Vidíte? Niečo málo, veľmi málo zišlo, je to stále tam. Môžete používať rozličné glycerálne vody, môžete používať rozličné, ja neviem, tie vatové tamponiky, kvantum všelijakých hubičiek, neviem čo. Na čo? Máme riešenie. Ja už tiež roky používam napríklad takýto kozmetický obrusok. A teraz vám ukážem, ako aj začala som len tak jemne, som zatiaľ pretrela moju ruku s týmto obruskom.
Můžu se zeptat na něco? Já jsem teda Áno. chlap, ale to je jako suchá utěrka, nebo suchý ubrousek. Je vlhká. Vlhká. A co, no v čem to je namočený? Vo vode. Jenom v čisté vodě. Tak, v čistej vode, pravda, že v čistej vode. My sme ekologicky. Nepotrebujeme nič na to. Hovorím, takýto obrúsok maličký stačí na to, aby sme si mohli odmaľovať všetko z našej tváre. Okrem toho máme aj rukavičku napríklad, to je moja, ktorú už používam, neviem, asi pol roka. Opäť len namočíme a vyžmykáme, je vlhká, je veľmi príjemná, ňuchňacia, pekne si prečistíme tvár, make-up nám zíde dolu a nemusíme, už potom si môžeme dať teda tie naše obľúbené nočné krémy alebo nejaké masky nočné alebo podobne už čokoľvek to používa, ale naozaj na to odmaľovanie nemusíte nič. Zvlášť pre citlivé pokožky, na čo? Ak si chcete potom urobiť taký, my to voláme ultrazvuk, možno tak raz, ja neviem, za 2 týždne, také hĺbšie, hĺbkové čistenie, môžete použiť ešte takúto rukavičku, hej, tá sa dá na 4 palce, opäť namočíme, vyžmykame kruživými pohybmi, pekne si zľahka tu celý ten make-up, aj tie odumreté časti kože dáme preč. No a potom ešte môžeme použiť takúto rukavičku, napríklad, čo je obojstranná. Z jednej strany je drsná, tak peelingová, z druhej strany je hladká. Tu môžete použiť takisto na nejaký jemný peeling, či už dekoltu alebo tváre. Niekedy si aj môžete aj na nohy urobiť si takú pedikúru doma, pretože keď si prejdete, či už chodidla, pety, nechty, z druhej strany si zase pekne pošúchate, je taká zamatová, tak ten pocit potom, keď si to urobíte, umiete, tak je božský. Môžete mať pedikúru doma. A ešte poslednú, ktorú vám chcem predstaviť, je naša peelingová rukavička, tá je zase takáto maličká a presne v tých takýchto líniách si vlastne urobíme taký jemný peeling. Je veľmi príjemná, ja toto milujem, pretože je veľmi jemná, ale krásne teda očistí tie odumreté bunky z našej pokožky. Takže toto sú všetko Foet. No, toto už sú vlastne výrobky z Greenway, ale sú opäť z patentovaného mikrovlákna, takže ako náhle sa dotknú povrchu, všetko sajú do seba. Hej, tam je ten 100% kapilárny efekt. No a potom si už len preperete v našich buď plátkoch alebo v mydielku, povesíte a opäť používate na ďalší deň. Záruka na tieto utierky je 2 roky, ako na všetky ostatné. A myslím si, že ušetríte nielen teda svoje zdravie, ale aj peňaženku, pretože používame iba vodu. Ak by ste potom mali nejaké otázky, tak nám napíšte aj do tých komentárov, kto sa na to pozerá zo záznamu. Veľmi radi poradíme. Jarek, takisto neviem, ak by si chcel vedieť ešte niečo viacej k No, mě vlasom. hlavně zajímalo, jak se to dostane z toho ubrousku pryč, protože to, co jsem viděl, tak se rovnalo mimo hadru u motorky. No, to... Hej, že olej a podobne. Aha. Tak Poviem, že já mám podobný hadříky, když dělám motorku, že jo, tak jako... Ale z těchto no, dolů nejde. za pár sekúnd by som si ho umýla, aby bol úplne presne taký istý, ako keď som prišla s ním. Pretože ja používam naše pracie plátky, ktoré mám rozrobené vo vode. Je taký dávkovač. To si naniesiem na naše utierky. Takto si pošúcham si maličké. Trvá to asi pol minúty. Opäť si prevesím a na druhý deň, teda ona cez noc uschne, na druhý deň zase môžem používať. Ale môžete použiť aj mydlo. Neodporúčam používať nič iné, žiadne nejaké pracie plátky, pracie prášky alebo nejaké iné mydlá, pretože napríklad ja som použila na jednu z našich hubiek a mi úplne stvrdla. Takže tam bolo poškodené už to vlákno. Kto vie, čo tam bolo za chemiu, neviem. Takže neodporúčam žiadne iné, iné veci. A ešte vám ukážem našu štýlovú taštičku. To tiež máme kozmetiku tašku.
od Foet. No, takže pro ženský se toho dělá spoustu. To Áno, by chlapi mohli závidět občas. Nebo ne občas, ale doslova. mali tam utierky na auto, môžete sa pohrať No. s nimi. No a jako to jedině, že no, dobře, no, na auto. Hm. Dobře, máš ještě něco, co bys chtěla říct? Chcela by som Jak hlavne ty, povedať to, že mama, ktorá už vlastne mala pár rokov dozadu dospievajúcu, teraz už dospelú dceru, tak tiež jej tieto výrobky kupujem, pretože to isté, čo som už povedala skoršie, pre svoje deti, pre dospievajúce mladé dámy. Oni sa maľujú, tých výrobkov majú kvantum. A prečo? Pretože si ich kúpia veľa, kúpia si ich lacných, nepozerajú na zloženie, ale práve pre nás, pre mami, posielam odkaz. Pozrite si, čo obsahujú tieto výrobky, ktoré vaša dcera používa alebo kupuje a vyskúšajte. Určite vyskúšajte naše výrobky, pretože to sa odzrkadlí, ako hovoril Jarek, počas celého toho čítania, teda vysielania, že tam tie, tá škodlivosť sa prejaví aj po pár rokoch. A vlastne tú škodlivú chémiu, ako sme už máme dokázané, že pri dospelom človeku, keď ja neviem, 60-70 rokov sa robí pitva, tak tam je až 5 až 7 kilogramov tejto škodlivej chémie. no, ale jo. No, já jsem se chtěl právě na to zeptat, jestli máš něco takového. Tohleto určitě je super. Určitě je to pro mladé holky, který experimentují, tak je to asi fajn. Já se chci zeptat, jak ty dlouho používáš tuto kosmetiku a měla jsi někdy nějaký třeba problém s pokožkou nebo měla jsi třeba alergickou reakci nějakou? Povedlo se nebo stalo se ti něco takového? Mne nie. Mne nie. Ja si zaklopím, ja nemám žiadne alergie ani nič. A vôbec s týmito výrobkami ja osobne nemám žiadne problémy. Nikdy som nemala. Mhm. Ešte používam pravda, že aj áno, máme aj ceruzku na oči. Používam áno aj na pery, lesky. Z tejto foet sa treba pohrať. Ja si myslím, že to sú ozaj veľmi príjemné a štýlové. Mne sa páčia tie farby. Sú veľmi štýlové farby tiež, ktoré Mhm. ponúka. Ty jsi ještě tam zmínila, že jsou nějaké nové výrobky a že bychom o nich měli udělat zoom. Já se klidně jako přidám zase, protože Dobre, dneska dobre. jsem tady spíš jako host, protože i když je to moje vysílání, tak já přece jenom nejsem ženská a té kosmetice tolik nerozumím a já ti strašně moc děkuju za to vyčerpávající povídání. A ja Bylo to super, moc děkuju. No, určitě to i lidi, kteří na to budou koukat ze záznamu, ocení. Uh, takže jsme si řekli, že to jde i jinak, jak to vám teďka ukázala Katka a co vlastně závěrem. Já mám vždycky takový ten závěrečný proslov a dneska nic moc nevím, nemám jak co vysvětlit, protože tady byl absolutně vystižný komentář, co se týče vlastně této kosmetiky od společnosti Greenway Global. Ale hm, asi závěrem říct, proč neukázat slečnám, ale hlavně jejich maminkám, že si vlastně mohou koupit bezpečnou, nebo mohou koupit různé řasenky, rtěnky bez chemie, který jim neničí pleť. Proč? To jsme slyšeli tady od Katky. Proč by tedy měli mladá děvčata na svou mnohdy ještě dětskou pokožku doslova plácat, já nevím, složky ropy, různý parabeny, hliník. Milé maminky, máte nějaký důvod k tomu dobrovolně poškozovat zdraví vašich dětí, hlavně dcer? Já si myslím, že ne. Já tady mám ještě připravených asi takových 5 rad. Oni říkají, že jich je 6, ale já si myslím, že jich je 5. Co můžete udělat vlastně vy, jako maminky, a ne takový rady k nezaplacení. Doufám, že mě nevyženete. Určitě před nákupem uh, řasenky si, protože ta řasenka je největší problém, úplně největší z kosmetiky, protože se
tomu se dostanu. Prostě před nákupem řasenky si pročtěte veškeré informace na obalu. Pokud, to byla první. Druhá, pokud na výrobku nebo na obalu není uveden výrobce, chemické složení, stanovená doba spotřeby, určitě se ho nekupujte. Určitě si nekupujte ani nepoužijte nebo nepoužívejte výrobky, které jsou prošlý, které mají prošlou dobu spotřeby. Byť by byly třeba nabízeny ve slevě, tak to nekupujte. Malé holčičky se snaží napodovat své maminky nebo svý ideály, celebrity z televize, ale řasenky ani jiná kosmetika malým dětem do rukou prostě nepatří. I když je určená přímo pro děti, tak ji nekupujte, protože prostě není. Zvláště opatrně při výběru řasenek, ale samozřejmě i jiný kosmetiky, by měly dát pozor těhotné ženy a kojící ženy. Protože některé ty chemické látky pronikají placentou do těla vyvíjejícího se plodu miminka anebo do mateřského mléka a později ovlivňují vývoj kojence nebo ještě nenarozeného děťátka. Uvědomte si, že je za posledních 20 let obrovský nárůst autismu, ADHD a různých jiných psychologických poruch. Já nechci říkat psychických. A nestojí to za to, abyste si koupili řasinku tamhle za 20 a poškodili svoje vlastní dítě. Já vám moc děkuji za sledování. Všem, kteří na to budou koukat ze záznamu, přeju hezký den. Eh, Vlastně zítra bude pátek, tak i hezký víkend a třeba se ještě uvidíme. Jakýkoliv otázky, jak říkala Katka, do komentářů nebo přímo můžete nám, odpovíme na všechno a budeme vám nápomocní třeba i při výběru takovéhle kosmetiky, teda spíš Katka. Mějte si krásně a nashledanou. Veľmi rada, ďakujem. Pekný večer.